Ahoj, děti! Na straně nadepsané Š3 se pustíme do třetího cvičení. Je zde křížovka, to zvládnete. Pro jistotu si přečtete zadání, přerušíte video, vyřešíte samostatně a potom se vrátíte, protože si to porovnáme. Přerušte video a dejte se do práce. Výborně, to šlo rychle, zadání znělo, povídej a napiš. Fajn, tak mi řekněte, jak mi povězte, co je na prvním obrázku. Mhm. Na tři písmena, vůz, v, a jaké u jste tam napsali teď? Dlouhé a s čím? Výborně, s kroužkem. Ano, když je dlouhé u, uprostřed slova, tak je s kroužkem. Tak, tenhle ten chlapec se jmenuje, no máme tady hodně nápověd, je to chlapec, kterému píše v předchozím cvičení vašík a ten se jmenuje aha, Saša S a Š A. Dvě uši U Š a po se píše vždycky měkké I, ale máte tady nápovědu. Tady je jeden šíp, takže zase šl. Zase měkké i ale dlouhé, takže to tady bylo. Šíp, na konci slyšíme p. Odpadkový koš. K. O. Š. Koš. Tak, tenhle chlapec se jmenuje, v tajence je vašík. A sem jste to přepsali. Va. Šík dlouhé I. k. Tak. Moje řešení, vaše řešení. A ještě tady, tohleto řešení. O, máme to úplně, úplně stejně. Křížovku jste zvládli. Vašíka jste našli. Bezvadný. Hotové cvičení a nás čeká už jenom poslední cvičení na této stránce.